končil 1850 zhruba Bachův absolutismus, když se podíváme do dějepisu, a začala se šířit česká myšlenka, začalo se mluvit česky, začaly vycházet národní listy české noviny, dokonce se objevila ta známá myšlenka stavby Národního divadla a politicky, jakmile končil ten tvrdý bachovský rakousko-uherský absolutismus, politicky se to rozvolnilo a český prvek začínal vyplouvat na povrch a to znamenalo i rozvoj spolkové činnosti. V Líšni v té době vznikají mimo jiné velice rychle. V tomto 1851 spolek svatého Cyrila Metoděje, to byla první taková záležitost, která se spojila s pamětním a podpůrným spolkem. Poté čtenářsko-zábavní klub, dále v roce 61 postavil Belkledy klášter, čili klášter sester Karla Boromějského. Pak to byly různé typy spolků, takových profesionální, potravní, hasičský, veteránský, pohřební, vzdělávací, obuvníků, každé řemeslo mělo svůj spolek. No a v 1892 vzniká Sokol Líšeň a 1902 za 10 let na to Orel. Další, prosím. Další, jo? Můžeme. Já vám dám vždycky, jenom ukážu a tak dále. Co říkají prameny o Úsvitu divadelnictví v rámci toho kadlubu vzniku těch spolků v Líšni? První záznamy jenom o tom, že se hrálo na Štědrý den tradiční divadlo na klášteře, pocházejí z roku 1871. Čili když se hovoří o tradičním, tak už dávno předtím se divadlo muselo hrát. To znamená, jak byl klášter postaven, tak okamžitě velebné sestry začaly hrát divadlo s dětskama samozřejmě, to je logické. První doložený záznam zámeckého kaplana byl z roku 1887, o tom, že už hrají i velcí, to znamená studenti, na radnici studentské divadlo 1881 a poté byly založeny už ty vlastní divadelní kroužky, nejprve ochotnický kroužek při katolicko-politické jednotě 1889, pak na Chajdě už divadelní odbor, který vedl Jan Šikral, ten vstoupil později do Sokola, uvidíme za chvíli, a 1898 vznikl pod vedením pátera Metoděje Hoška divadelní kroužek při svatojozefské jednotě u Válku a hrál 11 let a poté se sloužil s Orelskou jednotou. Kde všude to, prosím vás, pěkně bylo? Tak podívejme se od nejstaršího. Je to klášter, tady nenaskočila šipka, ona tam možná naskočí, ani obrázek ne, jak vidím, no, technika nám zase dělá nějaké protíže. Ve Staré Rodnici, na Chajdě, na Sokolovně, tady máte číslice a roky, jak naskakovali, jak to postupně nabývalo na síle. Za 3 roky na to u Válku, za dalších zhruba 9-10 let ve Starém Dělňáku, poté u Slezáků, pak přistupuje Orlovna, která nám tam taky nenaskočila, a potom 1928 už Nový Dělňák, tady, kde stojíme, a to všechno završila hospoda u Hélu, která tu a tam vypomáhala všem prakticky těmhle s těm divadelním spolkům a divadlům v těchhle z těch jednotlivých domech. Další. Nejprve si probereme tedy podíváme na ten klášter milosrdných sester Karla Boromejského. Tady je pohled na tu budovu, která je dneska v té zahradní části, že z ulice není vidět, je to z roku 1896 a tam právě poprvé děti z toho kláštera na Štědrý den sehráli ono tradiční divadlo. Hrávali ovšem všechny ročníky, takže dětské divadlo v Líšni prakticky fungovalo po celých 80 let, od roku zhruba 1870 a poněkud ještě dřív určitě, ale záznam o tom nemáme, až do roku 1950. To je neuvěřitelné, jak dlouho to vydrželo a tady se hrávalo prakticky zhruba do poloviny 30. let a potom to přešlo na Orlovnu, protože Orlovna v podstatě inklinovala ke křesťanské demokracii, když bychom to řekli politicky dnešní terminologií, a víceméně komunikovala velice intenzivně s katolickou církví. Další. Podívejme se, jak to vypadalo tedy v té
v tom klášterním divadle. Tady máme nejstarší fotku kolem roku 1900, je to z té Belkradiovské známé publikace. Děti se fotili před vchodem do dvorní budovy kláštera v té horní části a tady pravděpodobně už nikoho z nich nepoznáme ani neznáme. Tady už, když se podíváme na rok 1940, tak tady pravděpodobně velice dobře vidíte jednu z kvízdových sester, Marie, mám pravdu, tady se obrátím na Marii Valtrovou, poznáš ji tam, že ano, ne, a vedle tady Helencie je Jarka Ševčíková, tu už bys poznala, taky ne, tak si vem brýle, že tady tohle toto si myslím, že by mohla být jedna z přítomných dam, ale ať se přihlásí, jestli na to vidí. Já nechci zbytečně jmenovat, ale jsou to rozhodně obličeje, které z Líšně už velice dobře znáte, a jsou to všechno dámy, které dnes mají svých zhruba 85 let. Jsme rádi, že ještě stále žijí mezi námi další. Tady už je to mladší pohled na naše divadlo, kde jsem taky já a moji vrstevníci a rozhodně tady paní Hela Široká a Míla Šmerdová tam poznají svoje spolužačky a spolužáky. Z těch protagonistů tehdejších tady vidíte Vaška Fice, že Karlu Klapalovou, tedy Fic ze stolařství, Klapalová z pekařství a toto je moje maličkost, to jsem já ten čaroděj. Čili to je naše Čapalové divadlo, Čapaláci hráli divadlo velice intenzivně a co je Čapala, všichni starší ročníky líšenské velice dobře ví. Ku podivu nikde jinde ve světě, kde jsem se pokoušel zjistit, zda ví lidé, co to je Čapala, to neznají, takže je to náš typický líšenský termín. Další, prosím. No a jsme, takže opouštíme to dětské divadlo na klášter a dostáváme se k radnici. O radnici toho mnoho tedy těch materiálů nemáme, vidíte tady pohled na starou Líšeň, v podstatě palírna, stará radnice, tady je ten svatý Jan Nepomucký a tady je klášter, klášterní budova, je to z roku 1899 a tady v té radnici hráli studenti od roku 81 před minulého století to studentské divadlo vždycky o prázdninách, hrávali tam jeden z Elplů, Donauer uvidíte, že se prokopírovává ještě v líšenském divadelnictví potom dál, Raja a oba dva Langroví, že Petrčka, Hendrich, Knobl, Filkovi, etc., etc. Po roce 1914, až byl potom, jak si dozvíme za chvíli, prakticky zrušen divadelní spolek ve starém dělnickém domě, tak přešli sem na radnici a hrál dělnické divadlo tady v radnici. Do radnice také zacházeli často kočovné společnosti. Proč? Ona měla totiž nízký nájem, všechny ostatní domy měly podstatně vyšší nájem, radnice byla přece jenom lacinější a tak například v Lísenské kronice se praví, že tam 4. až 11. listopadu 28 hostovala Choděrova divadelní společnost a výkony byly zdařilé, leč návštěva slabá. Takže ten sál radnice byl poskytován příležitostně. Fotografie bohužel z té doby z radnice přímo teda nemáme. Další, prosím. A jsme na Sokolovně, tedy nejprve na Chajdě, že poprvní se tam hrálo divadlo v roce 1895. Jakmile tam začal fungovat i Sokol, to je tady zhruba v objektu tohoto typu, dneska je to hospoda samozřejmě a tady zatím byly ty malé sálky, tak se sloučili divadelníci se Sokolem. Sokol je pojal jako divadelní odbor, zaplatil dokonce za ty divadelníky dluh 105 zlatých, jsme ještě v Rakousko-Uhersku, 105 zlatých. Dokonce k tomu přistoupili čtenářsko-zábavní klub, který pěstovali Holcové a spol. Že a sehráli teda v roce 1891-99 první hru od Raupacha Mlynář a jeho dítě. To si prosím vás zapamatujte, protože u toho se ještě jednou zastavíme v roce 1934. Je to velice zajímavá taková perlička z Líšně. Ten celý ansámbl se několikrát pohádal, divadelníci odešli, zase se vrátili a tak dále. Každopádně
A divadlo pravidelně se na Chajdě potom hrálo už od roku 1913, kdy byl starý sál byl přestavěn a k těm starým budovám byla tady dostavěna tato část, která obsahovala divadlo, ne, respektive jeviště 12x13 metrů, že jo, a dvě místnosti a tak dále, a akademický malíř Kosa namaloval dokonce oponu s lišenským motivem. Před rokem 1914 se zde hrálo asi 8 představení do roka, tedy téměř každý měsíc, a zajížděli dokonce tihle sokolové a divadelníci do okolních obcí, hráli v Ochozi, v Horákově, a z významných divadelníků tehdejší doby můžeme jmenovat a můžete si přečíst Antonína Hlaváče, který to vedl, Minařík, který potom Josef Minařík, který potom ještě dlouhodobě divadelnictví v Líšni provozoval, a hrálo se Naši Furianti, Směry života, Ach ta láska od Františka Xavera Svobody, Mariša Mrštíkovská, to se sehrálo ke 20 letům jednoty, Její pastorkyně od Prajzové, pan Johannes Jiráskův, Nerozluční přátelé, Třetí zvonění Štěchova a tak dále. Podle těch názvů her vidíte, že doznívá osvícenství, takové to obrozenectví, takový ten sklon k tomu, aby se hrály prostě české hry, které zdůrazňovaly nějakým způsobem ten český život. V roce 15, když vypukla světová válka, veškeré sokolské jednoty byly zavřeny, divadlo ovšem zůstalo nedotčeno tím úředním zákonem, cvičit se nesmělo, ze sokolů mělo rakouskou hersku, ale jak uvidíme i potom všechny totalitní státy strach, že? A hráli tady v tomto období studenti pouze prakticky až do roku 1917. Další. Tady vidíte, jaký byl pohled v roce 1923 při jednom plesu, myslím, že to byl ples, že na malý sál, tam je to klasické takové to jevišťátko, že dokonce tohle toto zrcadlo ještě Sokolovnu dodnes někde hyzdí, jak vím, a v tomhle tom sálu se tady odehrávala taková ta sokolská divadelnická osvěta, včetně samozřejmě i schůzí, plesů, ale hlavně dvakrát někdy do měsíce těch divadel. Další. Dnes je to herna stolního tenisu. Od roku 1918 až do roku 1932 se hrálo teda 10 představení zhruba ročně. Od roku 1928 už ale ve velkém sále, že ten divadelní odbor v celém tomto období vedl Josef Minařík, že hrál se tenkrát Žena Legionářova, jak vidíte, Vína zaživa do nebe, Bezejmená, Staré hříchy, Jánošík, Kolíbka, Mrak. Některé z těch her byly věnovány například ve prospěch místních sirotků. To, co se vybralo, se dalo sirotkům poválečným. Například moje maminka byla jedna z nich. Ve prospěch pomníku padlých vojínů se sehrál ten Scheinpflugův mrak. Podle toho, nebo na základě těchto peněz se začal stavět pomník u kostela. Z další potom například hry byly věnovány výročí Zboroba jako vykoupení od Kepkové Novotné. K výročí osvobození vždycky 1928-38 se hrával Scheiplův Gejsír, že a samozřejmě i další hry jako Po letech, Pan Johannes Oblaka. Do celé této aktivity byly zahrnuty dorostenci a žactvo a intenzivně všichni hráli. Staříček Holůša například, Staří blázni, Turnovský, Protatička Masaryka, Zlatá husa, Jiříkový housle, to všechno byly hry, které nacvičil bratr Robert Muzikář s dorostenci a žáky, a to odehrávali na tom divadle sokolském v rámci takové běžné osvěty. Vidíte, že ten ansámbl se změnil, ale a mění se také repertoár a převažují už hry vlastenecké a státotvorné v rámci vlastně první republiky. Už najednou tam cítíte, že vidíte takovou tu prvorepublikovou náladu.
z herců, nemyslím to všechno číst, já si myslím, že si to tam přečtete. Když to čtete, tak vidíte, cítíte tam jména, typicky Líšenská, Papež, Zezula, Donauer, Brzo Bohatý, Šmernova, Benešová a tak dále, Široký z mladších, Kadlec, Milotinský, Závodník, Jaroš, Muzikář a tak dále, Poláček, Kříž. To jsou všecko Líšňáci, kteří se tenkrát kolem tehdejší Sokolovny samozřejmě nějakým způsobem činili, a to především v té herecké oblasti. Zdám potom Juránková, Neumannové, obě dvě, Minaříková, Součková, Ventrubová, etc. Ze zajímavosti z tohoto období jsem vypichl, že hráli například v Samoskřípce v roce 21 Stroupežnického naše Furianty. To divadlo v přírodě bylo tenkrát nesmírně oblíbené. Ono se i dnes dostává stále do Flóru, že víc a víc. A z dalších takových zajímavostí je, že v roce 1923 poprvé v Líšni byla sehrána dokonce opera, byla to Blotkova opera V studni, ona je pro amatéry a respektive malá divadla velice příhodná, protože je to, jak víte, jednoaktovka, že není příliš náročná, pěvecky, etc., etc. A takže se v Líšni několikrát hrála, uvidíme, že dokonce tady na tomto jevišti ještě v roce 1955. V roce 1928 se přistavil nový velký sál, že Sokolově začínají se starat spíš o tělovýchovu, začíná se promítat filmy v Líšni, na Orlově i na Sokolovně, a poslední záznam o Sokolském divadle je v roce 1932, sehráli Sokolově Noc na Karlštejně Vrchlického při oslavách 40 let Sokola v Líšni. Hráli ještě ale až prakticky do okupace. Další? Nebo tím to končí? Jo. A tady je to slíbené jako překvapení. Když jsme hovořili o tom, že 1899 sehráli divadelníci tu hru Mlynář a jeho dítě, tak divadelní odbor Národní demokracie tenkrát si propůjčil ve 34. roce si propůjčil Sokolovnu a její jeviště a hrál v tento den, on to hrál u Slezáku tradičně, ale na Sokolovně v tento den, v takovém složení, které odpovídalo tomu roku 1899. Čili po 35 letech se sešli naprosto stejní herci na jevišti a sehráli naprosto stejné role. To je prostě úžasné, a dokonce kroniky praví, že Julius Ventruba, nevím, jestli si na něho někdo vzpomíná, byl to malíř pokojů Líšenský, zvládl roli mlynáře ve svých 73 letech velmi dobře. Čili 73-letý pán sehrál mladého žárlivého mlynáře velice, velice dobře. Z ostatních herců, které tam jsou, to uváděny Stehlíková, Míčková, Klímová, Šik, Borovičková, Raimund Kroupa, Edmund Donauer, Václav Zezula, známá to postava, Antonín Hlaváč a tak dál. Já bych pravdu řekl, je tady nepoznám, ale myslím si, že toto by mohl být ten mlynář Julius Ventruba. Jo. Tak, další. A po Sokolovně, nebo po Chajdě, se dostáváme k další, poněkud mladší, tu prezentaci, jo? Prosím vás, tam nahoře. Tak. Která směřuje a tenduje v podstatě tedy k orelské a ke křesťansko-demokratické divadelní výchově. Už jsme si řekli, že vznikl ten kroužek katolicko-politické jednoty a že u válku v roce 1898 byl založen Metoděm Hoškem divadelní kroužek. 11 let naprosto pravidelně v této budově, která už dneska neexistuje, hrával na jevišťátku, které mělo 9 metrů čtverečních, že? Čili to bylo skutečně malinkatá věc, ale tenkrát to, jak vidět, stačilo. Bohužel dokumentace k tomu příliš velká není. V roce 1909 byla ustavena Orelská jednota v Líšni, ona byla ustavena už v roce 1902 jako spolek, ale teprve v 1909 se jmenuje Orel, že? A byla pojmenována takto jako jedna první vůbec v České republice. A vedle činnosti tělocvičné velice intenzivně právě provozovala tu Hoškovu činnost divadelní a pěveckou. Z těch herců jsou uváděny Jan a Alois Drápalovi, František Svoboda, Trnková, Kroupa, Sedlák a Matuška.
a režii měl Karel Juda. To byla známá osobnost v Líšni, tu si velice dobře určitě řada z vás pamatuje. Během první světové války zde došlo k výraznému útlumu. Nebylo to divadlo ku podivu zakázáno, hráli tenkrát pouze ženy a bylo po té válce pořízeno úplně nové jeviště a Orlové se dohodli pod podporou, za podpory zámku a kostela, že vybudují vlastní dům. V roce 1923 otevřeli teda Orlovnu, ta dostala kinolicenci a velice intenzivně zde pokračovala činnost těchto herců a hereček. Máme ovšem o tom dál velice málo dostupných dokumentů, pokud by třeba Eliška měla k tomu něco dál, a že pak v debatě volné pro zájemce k tomu může samozřejmě věci doplnit. Další, prosím. Tak to vypadala Orlovna, když ji postavili zhruba v těch 30. letech. Další, to je jenom pohled. A pár fotografií právě z Orlovny. Nejsou to fotografie z jeviště, ale jsou to fotografie ze zahrady. Pokud tam někoho poznáte, já jsem tam skoro nikoho prakticky nepoznal z těch herců. Je to fotografie, která je špatně datovaná, pravděpodobně z 30. let. Další, prosím. Tady jsou už pohledy z jeviště. Je to zase, co jsme měli k dispozici, nedatováno, ale musí to být teda 30. leta. Je to samozřejmě Orlovna, není to hospoda u válku. Další. A tohle to je od paní Pánkové. Prosím? Ano. Čili jsou to až 40. léta. Ano. Aha. No a tohle to máme od paní Pánkové Pavlíčkové, že to je tahle tato paní, zase jsou to teda divadelní snímky prakticky z Orlovny ze zahrady a zdá se, že jsou starší než ty předchozí. Další, prosím. Orlovna skýtala samozřejmě i jeviště pro hostující. Velice populární tady byl Josefek, Křoupalů a Melhoba. Na to si všichni vzpomínáme, nemusím to rozebírat. On byl jednak na Orlovně, jednak to opakoval v 41. roce. Na Sokolovně ještě předtím, než se úplně jeviště zavřelo. Víte, že to byli oba bratři Schindlerové z Brněnského národního divadla. A z pramenu ještě poznamenávám, že těsně před v roce 1938 žačky dívčí školy se hrály na Orlovně k svátku matek divadlo Májová noc. Čili vidíte, že ty dívčí, ta dětská divadla, ta se neustále do líšenské historie prokopírovávají. Další. No, tady máme už potom poválečný pohled na tu hru, kterou jsme viděli předtím, Quo Vadis. Vidíte, že se hrála ještě v roce 1947 a 48. To je fotografie z Belkridovské publikace. A tady, kdybychom šli podrobně po jednotlivých obličejích, tak bychom určitě už někoho poznali, ale ta fotografie zase není příliš kvalitní. Další. A jsme, opouštíme Orlovnu a dostáváme se ke starému dělňáku. V roce 1902 sociální demokracie v podstatě založila spolek Dělnický dům uvnitř takzvané dělnické tělovýchovné jednoty a ten spolek měl samozřejmě za cíl vybrat dostatek peněz a postavit si svůj vlastní dělnický dům. Nejprve ho chtěli postavit vedle kláštera, ovšem to se zbouřila líšenská církev, hrabě Belkredy a tak dále, protože sociálisti vedle takovéhoto stánku, jako je klášter Boromejských, není možné, čili ten pozemek se jim neprodal a tak nakonec tedy, když získali dostatek peněz a tady na ten spolek se podívejte, jak vypadá ten, co sbíral ty peníze v roce 1910, další, tak potom postavil v roce 1907 dělnický dům, ten starší dělnický dům, který dodnes samozřejmě stojí, velice dobře ho na Budíně, na dnešní Šimáčkově ulici znáte. Byla to úžasná budova. Když se to otevřelo, nestálo to tolik peněz, 65 tisíc tehdejších korun, byla tam nálevna, lokál, sál s jevištěm, spolková místnost, kuželna, karbidové lustry, byly tam parkety, to znamená, to byl nejmodernější pohostinský dům své doby vůbec v Líšni.
a tím spíš samozřejmě divadelní stánek. Tak vzniklo vlastně oficiální dělnické divadlo Líšeň, které v této budově hrálo pravidelně po dobu 7 let. První představení bylo drama Václava Vrány Sedlák křivopřísežník. Další. Jak vypadalo to dělnické divadlo Líšeň? Ředitelem byl František Říha, režii mýval Nekuda, Jágr a Velecký a herci zase tady vidíte Josefa Minaříka, Zezulu, Trávnička, Šmerdu, Bělina, Fiala, Jaroslav Ondráček už, se kterým se setkáme ještě dále, Stanislav Bodlák a další, hereček Olšanská Matalová, to byla velice známá postava, herečka v Líšni Bodláková, obě Karlecovi, Kateřina Dvořáková, Anna Svánovská, také velice známá v líšenské veřejnosti. Součástí tohoto souboru byl i pěvecký sbor a hudba. Hráli Jánošíka, Radulza Mahulinu, Psohlavce, Mariši, Vojenárku, Strakonického dudáka, typicky tehdejší český osvícenecký divadelní materiál. Hodně zajížděli také do přírody, hrávali u Karlecova mlýna a pravidelně dokonce hrávali 2x měsíčně ve svém stánku. Dovedete si představit dnešní dobrovolníky, kteří by 2x do měsíce šli hrát divadlo? Já ne. Takže to je obdivuhodná záležitost. Hrálo se, tedy, jo, to jsem říkal, o prázdninách hrávali v tom starém dělňáku i studenti, to už jsou jména, která zasahují takřka do naší generace, mladší Holc, Marcel Steinmick, pozdější učitel a ředitel, Antonín Kozel, že jo, podnikatel, sestry Dvořákovi a další. V roce 14 došly finance, samozřejmě, dělnickému domu, platil dluhy, etc., etc., nastala válka, činnost celá skončila, celý barák koupil třeboňský pivovar, ten ovšem také potom krachoval, protože peníze na hospody nebylo, muži byli ve válce a tak dále, a tak Jan Švábenský to celé zakoupil a vznikl tam ten známý velkoobchod s maltovým zbožím, který sahá také do našich pamětí, když jsme byli malí nebo mladí. Po roce 1918 potom po válce to dělnické divadlo se už nevrací na dělňák, na ten starý dělňák a hrálo se příležitostně na radnici u Válku, u Hélu, v Dlouhé a tak dále a hlavně v přírodě. Poslední zmínka o tomto divadle je z roku 26, kdy oslavilo 30 let své činnosti u Karlecova mlýna hrou polského autora z Karpači Gorále, že jo, zbojník a tak dále, toho autora asi neznáme, nezná nikdo z nás. Ale současně připravovala tehdejší nejprve sociální demokracie a poté po vzniku KSČ i KSČ stavbu nového dělnického domu, to je z tohoto, v kterém stojíme, ten byl postaven potom v roce 1928. A jsme v novém dělňáku, tady vidíte pohled na nový dělňák od východu, že sídliště nám tady chybí, dnešní panoráma, ale je to panoráma našeho dětství, které přijímáme více. Prosím další. Ten začátek tady té činnosti divadelní je spojen se jmény Ondráček, Kučera a později Klimeš. Všechno se dělalo samozřejmě dobrovolně. Bylo to ovlivněno celkovou politickou situací 30. léta, to je doba krize, nástup fašismu v Německu, obavy zvláště starší generace, mladší generace samozřejmě to brali jinak, ale starší generace už tušili, že se v Evropě něco chystá a měli velkou obavu z dalšího vývoje. Začíná taková, řekl bych, koncentrace lidí z toho, co se s Československem bude dít, že velice intenzivně tenkrát spolupracovali divadelníci s dělnickými domy v Juliánově, Husovicích, ve Svítávce, zajížděli tam, k nám sem zajížděli zase herci z těchto štací, hrálo se i v přírodě, tak jak už jsme v předchozím slajdech si řekli, za účastí dokonce diváků z blízkých obcí. Na těch říčkách, zvláště samoskřipce a tak dále, se hrávalo proto, že na ta divadla chodili lidé z Horákova a z Podolí, dokonce někteří z Ochoze. Čili to bylo takové kulturní centrum, která ta Líšeň zprostředkovávala pro ty vesnice vzdálenější od Brna.
To divadlo se úžasně etablovalo a rozrostlo a mělo soubor činoherní, zpěvoherní, to znamená operetní v té době, a dětský soubor. Tři ansámbly zde tedy byly. Ja? A hráli se samozřejmě v těch 30. letech vlastenecké hry, nastoupil jako oblíbený žánr, nastoupili operety a velice intenzivně se věnovali tenkrát dětskému souboru, především Fajmonová, Pařil a Bednařík. Pařila si všichni pamatujete jako posledního bubeníka Lišenského a já vždycky na tu postavu ohromně rád vzpomínám, on byl, Helenka se narodila skoro vedle, na Brněnské, na dnešní Trnkové, že a vždycky ku podivu jsem, přestože mě bylo, já nevím, 5, 6, 7, 8, 9, 10 let, tak jsem mu typkal. Vždycky jsem mu říkal nazdar Pepku. A on mě říkal nazdar Rosti. Byla to taková přirozená lišenskost, že aniž by ty děcka nějak to brali v hrubém a ti staří zase v nějakém nesprávném postoji, že tak jsme si prostě tykali a já jsem tykal jemu. Takže přestože byl koliko, určitě o 40 let starší než já. Že. Tady se podívejte na divadelníky Nového dělnického domu 30. let, že to už je tedy ten ansámbl, který to táhl prakticky až do války a po válce. Možná, že by stálo za to ta jména přečíst. Čech, Kučerová, starší možný, tady tohle, toto je, tam to není přečtení, pořádně je to bílé, ale je to Košápková, že Závodníková, tohle, toto nevím, kdo je, to je Ondráček, který byl takovým korifem a takovým nosnou osobou tohoto typu divadla, že tady paní Černá, Klimeš, Blatný, to byl velice významný divadelník, který uvidíme ho dál ještě v operetách s Bozenicarem, Jaroš Holič, a tady je ta Otka Joška Fajmonová, o které se ještě potom zmíním, Klímová a Švábenská, tady tahle stato. Tak, podíváme se dál. Na těchto prknech, které máme v podstatě tady za sebou, hostovala obrovská spousta profesionálů Brněnského národního divadla, nebo tehdejšího také z části Zemského divadla. Byla to velmi známá jména té doby a já myslím, že všichni je určitě dobře znáte, tak jsem si je tam dovolil dát, přestože to nejsou lišňáci, že František Klika, Karel Kosina, Máňa Maratová, Jindřich Loukota, Karel Šeplavý a baletka Mája Cvejčová, která vystupovala dokonce se svým baletem i tady na těchto prknech, která jsou dneska bohužel už obnovená, ta stará nejsou. Čili to byl ansámbl, který z Brna zajížděl do Líšně a buď radil, nebo dokonce sám účinkoval, či vystupoval. Další, prosím. A teď pár ukázek z tohoto divadla ještě zhruba do roku 1940. Šipková Růženka, herce tady, z toho to neznám, další. To je Pražský Žid, to byla divadlo, na to bohužel teda nemáme tolik času, abych ten obsah případně vykládal. Bylo to divadlo, které zobrazovalo, činohra samozřejmě zobrazovalo, se psal to Kolár, který má desku v Praze za Národním divadlem v té ulici, kde potom vybuchl ten dům, že? A tady vidíte, jak vypadaly ty původní materiály, z kterých se to študovalo. Toto je fotka z Líšně, tady z Dělňáku, a je to divadlo z pobělohorské doby, ta tematika je pobělohorská, v podstatě končí to tak, že ta negativní postava toho Přibíka je v podstatě oběšena na části provazů, na kterých se věšeli ještě a byli, nebo byli popravováni čeští páni po bitvě na Bílé hoře, oni byli stíňáni a části věšení, etc., etc., takže to mělo takovou symboliku, čili hrál se v těch 30. letech, hrávali takovéto hry z české historie, prosím. A tady vidíme už ten nástup té operetní tematiky, to jsou fotografie, která dala k dispozici paní Kosíková Šimková, která je teda tady s náma, že? A samozřejmě, které vřele děkuji, ona je tady někde v tomto ansámblu, z těch herců byste tady možná pozvali Bozenicara, tady Antonína Doležala, který to všechno dirigoval. Tady uvidíme ještě potom část toho ansámblu ženského v Separé a ve Zvětšeninách, prosím.
Tady je vidíte, tady je právě podle toho, jak si to označila paní Kosiková-Šimková. Dál. Tady opět paní Kosiková-Šimková. Tady se zeptám paní Trojčákové, ještě je to ona. Podle mého soudu ano. Je to pravda? Kde je? Vidíš na to, prosím? Já to nejsem, prosím. Ne, jsi to ty? Ne? Já bych se vsadil, že ano, ne? Tak se vsaďte. Tak ne, tak se omlouvám. To jsem tam dodal až po té jedné návštěvě u ní, takže omlouvám se, ale tohle to je autentické. Že? Takže já nevím, pro ty z vás, kterou paní Šimkovou až tak dobře neznáte, může se paní Šimková postavit? Kdybych ji poprosil. Já myslím, že vzhledem k tomu, že je nejstarší účastník dnešního sezení, že bychom ji měli nadvést. Jo, to nevím. To je právě to, že jo, v této době jsem bohužel ještě s těmi andílky trávil krásné chvíle mimo tuto planetu. Takže to nevím. A pokud se do těchto věcí podíváme potom hlouběji, je možné, že někteří starší účastníci nám to osvětlí a že to rozpoznáme detailněji, ale zatím to, co vám prezentuji, je to, co jsem během těch dvou, tři měsíců kolem těch Vánoc zjistil. Tak, to je myslím všecko tady z tohoto? Toto Dressler? Výborně, děkuju. Jo? Výborně. Souhlas, je tady souhlas, je to pan Dressler? Tak já to samozřejmě do materiálu dopíšu. Končíme tím, prosím, paní kolegyně? No viděl nějak v roce 1939. Ano, mně byl rok. Sami dobře víte, 15. března 39, okupace z nich protektorátu Bement und Mähren, že jo. Spolková činnost se dostala poprvé od Rakousko-Uherska pod totalitní kuratelu. V podstatě činnost tenkrát všech spolků byla víceméně zrušena. Povolen byl pouze tělovýchovný a kulturní spolek, který sídlil tady, v tom novém dělnickém domě a samozřejmě pěstoval tělovýchovný a kulturní, pěstoval divadelní činnost. Do toho kroužku a do dělnického domu odešli a se prakticky všichni ostatní herci z těch zakázaných domů nebo domů, z kterých se nemohlo hrát, že? Takže tady se to koncentrovalo během prakticky okupace a během války, ten výkvět líšenské herecké společnosti v těchto zdech a na těchto parketách. Tenkrát ten život tady organizovali Josef Juránek, Baka a Bobuš a v tom počátku, ještě dejme tomu, než došlo k Heidrichiádě, tak ta tematika byla, nebo doznívala tematika prvorepubliková. V Líšenské kronice například se říká, že na podnět Národního souručenství se hráli líšenští ochotníci v dělnickém domě představení Ladislav Stroupežnický, Naši furianti, vidíte, že to je typicky česká hra. Režie měl osvěcený herec, místní učitel Marcel Steinmick. Představení se velmi líbilo. Později, asi zhruba o rok, byla sehrána Mariša a předtím provedena opera Polská krev, opereta Polská krev, kterou bezvadně nacvičil ředitel hudební školy v Líšni, pan Doležal, oba dva je tady, samozřejmě máme. Heidrichiáda po nástupu protektora Heidricha a hlavně po jeho smrti, to znamená takzvaná druhá Heidrichiáda, potom následovala obrovská represe, to všichni velice dobře známe, dokonce z vlastní zkušenosti, tvrdá cenzura, zatýkání, popravy a tak dále. Takže v dělnickém domě hrají už jenom děti divadlo v rámci jakýchsi pohádek a potom teda ten operetní soubor hraje operety, přičemž tady sedával vždycky cenzor, který pečlivě četl
celou tu hru, celou tu operetu a přesně poslouchal, co se děje na jevišti a zaškrtával si, zda herci se odchýlili nebo neodchýlili od textu. Pokud by se odchýlili, tak to okamžitě zastavil a konec, jo, po divadle a po příštích možnostech hrát dál. Takže byly to velice tvrdé podmínky, zvláště když nějaký herec ten text zapomněl samozřejmě. Takže tady se podívejme, dětské divadlo, Dělnický dům 1940, vypadalo takto, zase bychom tam pravděpodobně některé z nás poznali, dál prosím. Jedna z takových těch velice oblíbených operet byla Loukotova Méštěstí má zlaté vlasy, on dokonce Loukota sám v hledišti tady seděl spolu s Kosinou a pozorovali, jak se to lišňákům daří. Z těch známějších máme tady samozřejmě Ondráčka jako hlavní postavu, potom samozřejmě paní Možnou, která je tady, která dneska teda, pardon, nepřišla, paní Střelcová, trojka, tady je Tonda Bozenicár, že jo, tady je potom Blatník, ta pětka, že, a šestka paní Košápková. Možná, že bychom poznali i další. Bozenicár je určitě pan Kresler. Pan Dressler zase, jo? To je tady? Jo, aha, výborně, jo, výborně, to sedí, ano, výborně, takže to dobrý. Takže se podíváme teď na některé z těch operet, jak to vypadalo, vidíte, že ta výprava byla pěkná, vzhledem k tomu, že si děvčata i herci šili veškeré své kostýmy a sami, tak to vypadalo skutečně velice pěkně divadelní a tak brněnští divadelníci to také kvitovali velice s povděkem, dokonce se objevovaly pochválné kritiky v některých typech novin. Prosím další. Tady máme Nekudu s Možnou, že v polské krvi, tady taky a tady. Opět pohled na polskou krev, další prosím. Velice oblíbená byla prostě směs kmochových melodií, ve hře to byl český muzikant, že tady vidíte, jak to vypadalo s Otomarem Kolberářem a se známými pražskými herečkami, takhle to vypadalo v Lišni, že. Další, prosím, obrázek. Další takovou operetkou byla Jankovcova Děvče z přístavu. Vidíte tady i dataci 11.4.41. Můžeme se podívat, jak vypadala opona samozřejmě, jak vypadaly některé scény. I dětská vystoupení, další. To bylo totéž, já osobně tu operetu neznám. Tady mezi těmi baletkami je určitě paní Možná. Nevím, jestli některé další z vás, které jste tady přítomní, další, prosím. Tady už je Oskar Nedbal, polská krev, že Tonda Bozenicár s paní Košápkovou. Tady je ta známá karetní scéna. Štěstí v hrách a milování, kéž by zůstalo nám do skonání, že jo? Chrapti, ale nevadí, to mě odpustíte. A tak bychom u jednotlivých scén mohli dokonce zpívat tady s nimi. Můžeme dál? Totéž, že tam vystupuje ten Bolo a tak dále. Dál, prosím. No tohle toto je méně známá opereta M. Hanáka, hra Frajárečka na takové lidové motivy, jak vidíte, hrála se v 41. roce, zase v tom ansámblu, které jsme viděli předtím, protagonisté samozřejmě Bozenicár, Košápková a Blatný, další prosím, totéž, další. Tady je vidíte ve zvětšení je všechny tři, kteří tady oslňovali v podstatě svými hereckými výkony. Další. Jára Beneš u svatého Antoníčka, zase ještě 41. rok. Tady si nejsem jist, jestli se z části nepomíchali materiály, protože to vypadá velice podobně, ale datováno je to na rubu těch fotografií skutečně takto, s tím, že jde o tuto operetu a je možné, že pochopitelně kostýmu na to, aby se šili každý 14 dní nové kostýmy, nebylo, byla válka, tak je možné, že se vystupovalo ve stejných kulisách a ve stejných kostýmech,
víceméně pozměněných nebo zhruba pozměněných. Takže dostáváme se dál. Totéž vidíte, že ta srdce jsou tam, že která byla už předchozí operetě dál. Dál tady vidíte Bozenicara hlavně dál. No a jsme u Perel pany Serafinky, že to byla velice známá opereta, zase Bozenicar a Blatný. Dál prosím. Tady máme v takovém detailnějším a fotograficky pěkně vyvedených snímcích, že z té operety určitě znáte, když z jara první vony květ se venku začne rozvíjet, každému hned mne tváří a tak dále. Hned zazáří a vůně šeříku láká i nebohého tuláka. Že bychom si to tak zpívali. No, a já ale pořád ještě po té chřipce chraptím, tak mě to mrzí. Ale to je klasika, tady tenhle ten pískáček, ten byl v Líšni velice oblíbený, ještě i po válce. Další, prosím. Totéž, že? Takže se jenom podíváme. Dál. No a tady je Ostrov milování, opereta od Stelipského, to je nedatované, je to určitě zase ze začátku 40. let, kde vidíte Košápkovou Bozenicarem, paní Košápkovou a tady paní Košápkovou solo, že jenom poznámku jsem vám tam dal, tato opereta se na malých divadlech pořád hrává, například jsem objevil na internetu, že to hrá Slezské divadlo v Opavě a v Líšni se vždycky v hospodách zpívávalo tvůj bílý šátek mě zpátky nezavolá. A tak dále, že? Tak, to je výborné, že jsme se rozesmáli a že jsme si zaspívali, pak si můžeme zaspívat, ale já už dneska ne, potřeba bych to nějakého muzikanta. Další, prosím. No a ne všem byla to doba po těch zpěvech operetních, které měly za úkol spíš náladu povzbuzovat, že byla to jinak doba velice trudná, trudnomyslná. Z divadelníků byli v té době umučeni v koncentrácích Fajmonová, že Kučera v Kounicově koleji v Brně, Ondráček, Pelíšek a Trnka v Mauthausenu. A Mirek Elpl, že náš líšenský teda spisovatel a básník, ve sbírce Svítání už ve 43. roce napsal velice pěknou jednu sloku, která se mně líbí. Na níž je vidět, jak v celé té beznaději se čekalo na to, až ta válka skončí a že skončí prostě dobře, že? Tak já bych si to dovolil přečíst. Já vím, je dosud temno nad krajem, až v dálce svítí srpek růžolící. Svítá a roste a už je rozvětven, už září, jak průvod štíhlých svící, už lidé líbají se na ulici, pod vikýřem vlají praporce, ach přátelé, co mi to vlhne v líci? To slza kane dolů lehonce. Ty ukrutná, ty noci bez konce. Vidíte, cítíte, že teda ta naděje tam jistě byla, ale byl to rok 1943. Jsou to velice hezké verše, které vystihují tehdejší atmosféru. Je tady pár fotografií, které nejsou datovány, jsou jednoznačně z dělnického domu, vidíme tam prakticky stejné herce, jsou tam nejenom operety, ale i další typy her a můžeme to projet poměrně rychle a dostaneme se prakticky až k osvobození a k roku 1945 a podíváme se ještě, co pod roce 1945 zde v těchto místnostech se odehrávalo. Takže máme tady Veselou vdovu, kde vidíte vlastně Blatného s Košápkovou a tady, jak vypadala ta scéna další. Petříček a Pavlíček, opět od toho Stelipského, nevím, nemáme to datováno, ale byla to nová opereta, dokonce premiéru v Redutě měla v roce 1940, jak jsem zjistil na internetu, takže tohle toto jsou určitě snímky, které můžeme datovat do roku 43-44. Další.
Tak to vypadávaly tenkrát plakáty. Vidíte, že je to, není to z Líšně, je to z nějakých Žiželic, je to vesnice v Čechách. A vidíte, že byla to němčina a byla to čeština. Takže i ten plakát byl Petříček a Pavlíček, Petříček und Pavlíček, že a tak dále. Čili vzbuzovalo to samozřejmě úsměv, zvlášť u mladé generace by to dneska vzbudilo úsměv, ale bylo to přesně v rámci toho, co tehdejší okupační moc nařizovala a jak to nařizovala. Takže dál, prosím. Hrála se i noc na Karlštejně tady v Líšni od Jaroslava Vrchlického. Vy velice dobře znáte z filmové podoby, kde už Matuška a spol to celé naspívali a všichni si to docela rádi zopakujeme a pokud jsme schopni, tak si to rádi doma zaspíváme. Další. Hrály se i pohádky, Šipková růženka, také je to nedatováno, a tady opereta opět s Blatným a s Veselým, Paganini, France Lehára samozřejmě, tady máme Blatného, z které znáte také celou řadu melodií a písní. Další, prosím. No a jsme v roce 1945, po osvobození se tady divadlo obnovilo v plné šíři s tím, že celá řada herců, kteří přišli z jiných divadel, ať už od Slezáků, či z dalších, tady víceméně po relativně krátkou dobu několika let zůstala, protože ty scény už se neobnovovaly. Celá ta scéna politicky se začala velice, jak víte, mezi roky 1945 až 1948 diferencovat. Nejprve se tady v Dělňáku hrála samozřejmě Polská krev, Majenův Jánošík a Čapkova matka, ale později i další autoři, už i světoví, Šalda Langer, Oscar Wilde, Gogol, Krylov, Firásek, Stroupežnický a v operetě zase Piskáček, Nestroj, tady ho máme, Jana Nepomuka Nestroje a Hervé a také Ježek. Samozřejmě tady se podívejme, jak vypadalo nebe na zemi u nás na dělnickém době. Zase je to nedatováno, ale muselo to být někde do roku 1948. Já jsem tam bohužel z těch herců teda nikoho na těchto materiálech nepoznal. Oni ty masky jsou dost zavádějící, vidíte, že tento pán například skutečně vypadá jako Werich, jak kdyby tady hostoval v Líšni, že? Takže není to tak jednoduché ty staré fotografie identifikovat, pokud jsou herci na líčení. Další. No a jsme v roce 1946, kde je tady ensemble, kde už je celá řada mladých lidí z našeho pohledu, které tam velice dobře poznáme, hráli známou hru z českých mlýnů, která byla za války sfilmovaná, kde vystupuje ten spolek Nežení se, jestli si vzpomínáte, jak oni se scházejí, ti mladíci, nikdo nesmí být ženatý, nakonec jeden se potají ožení, oni se to na něho dozví, vznikají z toho takové komické situace a tak dále. Nakonec se všichni vrátí samozřejmě k ženám a po požení se. Čili je to takový optimistický pohled. Tady podívejte, jak to vypadalo v Líšni. Tady máme Schillera, že tohle toto je Bohuš Jágr, tady je Staňa Přerovský například, Matalová, tady je z Palacké, Jara Novotný, jeho žena, že ano, tady je Pepek Pařil, že když se podíváme, tady je mladší Koupek, už drží ten svůj fagot v ruce, s kterým potom udělá díru do světa, tady je dirigent Koubek, že a poznáte tam určitě celou řadu dalších líšňáků, s kterými jste se běžně potkávali nejenom na jevišti, ale samozřejmě i v běžném líšenském životě. Další, prosím. No a tady v těchto končinách se také uctívá Karel Haschler. Dokonce jsem v análech ku podivu ke svému překvapení našel v Líšenské kronice, že můj otec Alois Bozobohatý tedy promluvil o životě 14.4. tady na tomto jevišti a sál byl plný, že právě k uctění památky Karla Haschlera, který zahynul v Mauthausenu, jestli si někdo z vás na tyhle ty věci tak z literatury vzpomíná. To byl samozřejmě zpěvák,
herec, který v Brně hrál velice dlouhou dobu na počátku minulého století, zhruba od roku 1900 do roku 1910 a poté přešel do Národního divadla v Praze a poté doloženo, byl pro nekázeň vyloučen. Prostě byl to člověk volnomyšlenkář, chodil po pražských hospůdkách a zpíval ty svoje písničky, že od Rakouska, Uherska až po tu druhou světovou válku, nakonec to teda Němci v Mauthausenu zlikvidovali a jeho písně bychom určitě všichni docela běžně si zaspívali. Na břehu nad ní stál Vyšehrad, ku Praze valí se řeka, já bych se zeptal jí tolikrát, co na mě ve světě čeká, a tak dále, a tak dále. Že to bychom tady strávili celou noc. Takže ten Haschler zde byl dvakrát v Líšni, ale žádná zmínka kromě tohoto projevu prostě o něm bohužel jiná není. Potom už po roce 46 se zde promítá orientace v souvislosti s politickým vývojem. Vedle stále oblíbených operet se začínají hrát Simonovovy hry Ruští lidé, Ruská otázka. Prostě orientuje se to pod tlakem tehdejší komunistické strany, už řekněme politicky celé to divadlo. A hraje se tady ještě počátkem 50. let. Tady snad bych mohl tu vzpomínku, kolik máme. Do kolika vás mohu zdržet? Máte zájem ještě? Takže jednu vzpomínku snad řeknu, že jsem někde kolem roku 48-50 hrál tady právě na divadle, kde také tatínek hrál, maminka seděla v hledišti, já jsem tam měl takový výstup, kdy vesniční kluci běží po jevišti, porvou se samozřejmě, mě tady natrhli ucho, takže mě tekla krev z takového váčku, byl jsem celý červený, že? A volal jsem, to byl můj jediný výstup, volal jsem, tatínku, tatínku, oni mě natrhli ušisko. Dodnes si teda na tu roli ohromnou pamatuju a tak jsem teda to odehrál a potom jsem samozřejmě odešel a o přestávce jsem si šel sednout vedle maminky, tatínek hrál dál a tak jsem se díval na maminku, maminka plakala, já jsem samozřejmě nevěděl proč. A teprve poté jsem v historii jaksi zjistil, že tatínek v té době jako předseda národních socialistů v roce 1950 hrál Kulaka a prostě ta Líšeň to přála jako záporná postava politická, že, takže sehrál na tom jevišti takovou zápornou postavu a maminku to vyhrál velice tedy dojalo. Takže to je taková moje osobní vzpomínka desetiletého nebo devítiletého kluka na tuto záležitost. No, samozřejmě ta divadelnická činnost slábla a v těch análech líšenských jako jedna z posledních vlastně je uvedena s těchto místností, opět Blotková opera, nebo operní jednoaktovka v studni, kde máme tyhle fotografie, dvě, měli byste tam samozřejmě také účinkující poznat, docela dobře jsou už to mladší lidé a poté prakticky ta celá činnost divadelní zde v Dělnickém domě už zaniká, přechází se do profesionálních divadel do Brna. Samozřejmě v Dělnickém domě se ještě potom hraje, konají se tady různé typy tanečních zábav, ale jsou to jenom, není, ten pravidelný soubor už tady neexistoval, jsou to jenom občasné či hostující ansámbly, které zde tedy tu divadelní činnost provozovaly další. Je tam ještě něco? Tím teda končíme vlastně Dělnický dům a teď se vrátíme zase do roku 1910. Protože starý Dělnický dům byl předcházející, že? 1902, 1907, teď jsme v roce 1910 jako další skupina divadelníků, můžeme charakterizovat divadlo u Kalábu nebo u Slezáků, v té známé hospodě, potom později u Lípy, tady jsou někde ty Lípy, že toto je fotografie z nějakých těch 30. let. Do tohoto divadla se odstěhovala část sokolské jednoty, když se sokolové kolem roku 1910 pohádali a
Sokolové, kteří se hlásili k programu takzvaných národních socialistů, odešli právě do místnosti této hospody u Kalábu nebo u Slezáků, která se v té době přistavovala pro cvičení a pro divadlo. A zde právě založili druhou sokolskou jednotu. V té době jsme měli v Líšni dva sokolské sbory, tělocvičné i divadelní. A tady hráli samozřejmě velice úspěšně divadlo. Další. Ta divadelní činnost byla velmi bohatá u Slezáku nebo u Kalábu, jak chcete, nebo u Lípy. Měla výbornou úroveň, měla četné obecenstvo a v sezóně se hrálo jedenkrát za 14 dnů. Vidíte, že to se nám už opakuje několikrát, že ve všech těch domech se hrálo dvakrát do měsíce. Kde to ti lidé zkoušeli a kde na to brali čas, já si to nedovedu představit, ale je to tak podle záznamu. Vedoucím souboru byl Antonín Šiler, kterého jsme už tam viděli v předcházející době za války nebo po válce na Dělňáku. Členové souboru potom Dvořák, Kroupa, Trávníček, Neumann, Hrázdina, Doležel, sestry Dvořákové, Froňková, samozřejmě i moje rodiče, ty jsem tam ani nedával, etc. V tom malém divadelku u Slezáku bylo časté hostování členů Národního divadla v Brně. Hostovala tady například Emma Pechová. Tady máte fotku, když byla mladička a tady potom už v starším podání. Byla to maminka Peška, že? Pešek je malý Pech. Starý Pech i starší Pechová byli oba divadelníci a jejich dítě, které pobíhalo po jevišti a v podkulí za kulisemi a podobně, tomu se říkalo Pešek. Tak mu to zůstalo a ten národní umělec a vynikající herec, kterého všichni dobře známe, protože jeho divadelní a filmové role pro nás, že provázeli náš život, že se potom jmenoval Pešek. Takže to je jenom tahle ta Pechová Ema velice často v Blíšni u Slezáku hrála, podobně jako Jarmila Urbánková, to byla velice známá herečka takového tragického typu divadla. Během první světové války u Slezáku to divadlo bylo uzavřeno, protože sokolské jednoty byly v podstatě zakázány, že? A po válce potom už Československá obec sokolská nedovolila v jedné obci dvě jednoty a sloučila obě dvě sokolské jednoty v původní z důvodu takzvané národní kázně. Prostě se to nařídilo a tečka. Sokol byl tenkrát, zvlášť v období první republiky, v podstatě můžeme říct polovojenskou organizací, která velice dobře zaštítila vznik první republiky po rozpadu Rakousko-Uherska z hlediska, dejme tomu, ochrany národního majetku, ochrany některých záležitostí, strážní služby na vesnicích a ve městech, etc., protože armáda nebyla. Armáda nebyla, že? A policii se Rakousko-Uherské příliš nevěřilo. Čili byl to velice problematický takový přechod společenský od Rakouska-Uherska k první republice. No, to divadlo ale u Slezáku zůstalo a provozovalo to prakticky ještě během 20. a 30. let, provozovalo se tam v rámci Národně socialistické strany, ale ty dokumenty chybějí, já mám k dispozici jenom tyhle, co jsem našel v rodinném archivu, tady je můj tatínek, který hrál něco u Slezáku zhruba kolem roku 1930 a to je moje maminka, také hrála něco u Slezáku, tady je v celém tom ansámblu, jak tam vypadalo, vidíte, ty fotografie tohoto typu jsou velice špatné, toto se rozeznat dá. Bohužel když jsme prodávali domek s bratrem z Líšni, tak jsem o ten archiv přišel, takže mám z těch fotografií velice málo. Další. No a dostáváme se už mimo velká divadla. Ještě snad, než se dostaneme k tomu loutkovému divadlu sokolskému, kdyby někdo měl od Slezáku jakékoliv fotografie tady z těch 20. 30. let, protože z těch starších kolem roku 1910 určitě nebudou, ale z těch mladších kolem 20. 30. let, tedy z toho, kolem toho divadla národně socialistického, byl bych velice rád a myslím si, že by stálo za to zachovat.
Tak a dostáváme se k divadlu už ne, tedy řekněme dospěláckému, ale k divadlu loutkovému, které vzniklo v rámci Sokola na Sokolovně a které jsem trošičku tak vyřadil z celého toho běhu až úplně na závěr. Je totiž také logicky nejmladší, bylo založeno až v roce 1923, jako vysloveně sokolské zařízení, Sokolové si na to vybrali, že ale zhruba po 3-4 letech zaniklo pro nedostatek účinkujících, jak praví kronika loutkového divadla. Loutky byly veliké, měly 75 cm a hrálo se na verandě Chajdy směrem tedy do dnešního cvičiště, ale jenom teda 2-3 roky zhruba. Ovšem, ti Sokolové nesložili flintu do žita a vybírali dál a sbírka pod heslem Kašpárek, která byla založena v tehdejší živnostenské záloze, potom vybrala relativně dostatek peněz a v roce 1932 bylo loutkové divadlo sokolské obnoveno. Vedl to František Švestka, známý loutkář a známý divadelník, akademický malíř Skála namaloval kulisy. Loutky byly menší, výrazně menší, asi 25 cm. A vznikl celý nový odbor Sokola. Významní členové, jména budete velice dobře znát. Kukle, Karel Kukleta, že jo, bydlel tady kousek pod Dělňákem, Matyáš, Rutar, oba dva Rutarové, v podstatě Štěpánek, Alois Kučera, Štrajt, Dressler, Millerová, Fridlišková, Sehnalová, matka Zdenka Sehnala, Butorová, Matyášová, Palíková, Olina Hrochová, pozdější učitelka, etc. Takže to jsou všechno jména tehdejších mladých předválečních loutkářů, kteří založili tradici, kterou, řekněme, vyšperkoval Alois Kučera, který absolvoval loutářskou školu a který zařídil nové loutky, které měly už velikost 50 cm další. Ta celá činnost loutkařská je perfektně dokumentována, protože máme k dispozici kroniku loutkařskou, která prakticky od počátku až do konce celé to dění takzvaného loutkasu, jak jsme tomu všichni říkali, dokumentuje. Tady vidíte, jak vypadá stránka jedné té kroniky, dokonce tady vidíte rok 32, že jo, 10 představení, tolik účastníků vybráno, tolik a tolik peněz, 1936, že ano, tady vidíte obdobná čísla, 14 představení a tak dále, celkový obnos asi 1000 tehdejších, nevím, kolik to je, ne, korun za celý rok. Čili je to dokumentováno všechno velice dobře. Tady vidíte ty 50 cm loutky, další. No a během okupace ty loutky byly uschovány velice dobře, takže hned po válce byly dány do provozu, loutkové divadlo bylo postaveno znovu v malém sále už Sokolovny a od roku 1945 do roku 1952 prožilo své vrcholné období, v kterém bylo jedno z nejlépe vybavených divadel loutkových vůbec v Brně. Dokonce mělo tenkrát československou premiéru hry Jana Malíka, Míček Flíček, to všichni dobře znáte, protože ti mladší z vás na tom byli a Míčka Flíčka, já vám ho za chvíličku ještě ukážu, nebojte se, Míčka Flíčka prostě prožívali. Podívejte se, to Lišenské loutkové divadlo sokolské bylo úžasným fenoménem v té obci, protože podívejte se, bylo sehráno v těchto letech s přetržkou samozřejmě ve válce, to znamená 6 let musíme odečíst, 290 představení a navštívilo je 30 tisíc dětí a 3,5 tisíce dospělých. To nebylo málo. To byl úžasný vliv a já sám, když jsem potom chodil tady po některých z vás, a snažil jsem se dostat pár těch fotografií o staré Líšni a o starém divadle, jsem narážel i na mladší, kteří mě otvírali a říkali, ano, babička je doma a tak dále, pak jsme se dali do řeči, že, a říkal jsem, no já jsem hrával loutkový divadlo, je na to, já jsem chodila. Takže jsem byl potěšený, že ten dozvuk toho loutkového divadla je v Líšni ještě dodnes. Další, prosím. Tady je potom ukázka kroniky toho loutkového odboru už po válce v roce 1946, že další.
A tady jsou v podstatě fotografie lidí, kteří vedli loutkové divadlo poválečné. Alois Kučera, známý divadelník, vynikající divadelník, a v podstatě jemu to loutkové divadlo vděčí za to, že dosáhlo tak obrovského ohlasu. Staňa Šenkýř, kterého také dobře znáte, vedl loutkové divadlo 52-54, můj bratr 54-57 a Jara Krahula z Palacké, dnes žijící poslední rok v roce 1958. Z těch významných členů Karel Danhofer, výtvarník, režisér, výborný kytarista a společenský člověk, Líšňák par excellence. Tady vidíte gro ženského obsazení, Ficová, Sehnalová, Jarka Ševčíková, obě sestry Kvizdovy a Kučera samozřejmě s kytarou. A tady vidíte ty nezdolné členy loutkového divadla Jindra Švehla a Martin Řezníček, které vyváděli neustále nějaké skopičiny. Všimněte si, že mají jednu kytaru, jeden brnká a druhý hmatá. Jo? A hrávali takovýmto způsobem a vyváděli různé legrácky v sobě navzájem i ostatním. Další, prosím. Po roce 1948 samozřejmě, když začala unifikace veškerého společenského života pod kuratelou tehdejší komunistické strany, tak samozřejmě se to odrazilo i v loutkovém divadle. Začaly se hrát hry, které sice měly stále ten tradiční název, ale občas jsme museli, já se podívám tady blíž, občas jsme museli to nějak kamuflovat, protože tady někde je psaníčko, ta hra se jmenovala Psaníčko pro svatého Mikuláše, a aby nám to cenzura povolila, tak jsme tam napsali do seznamu her Psaníčko pro dědy Mráze. Bylo povoleno a hrálo se to v původním znění, samozřejmě s Mikulášem a se vším všudy. Takže takové legrácky se na začátku těch 50. let dělali. Jak obtížné bylo divadelnictví v té době, vám dokumentuje tady tahle tato stránka z archivu loutkového divadla, kdy povolení loutkové hry v roce 1957 vyžadovalo 4 razítka na straně jedné a 2 razítka na straně druhé, to už jsem tam nedal. 6 razítek různých institucí, čili to hlídání a ta cenzura byla neuvěřitelná v té době, čili politická restrikce v těch 50. let byla skutečně cítit. Další, prosím. Tady jsou členové tehdejšího divadla, z těch starších Král, Čáp, Kalandra, Klimeš, z mladších, tady je Brzobohatý starší, to byl šéf toho divadla, Polách, Zapleta, Šumbera, pozdější lékař a docent na lékařské fakultě, Souček, Fic, Rusňáka, to je moje maličkost, Zdám potom Božka Gregurková, Zdena Smutná, sestry Arna a pomožte mě. Kytnerovi, sestry Kytnerovi, že jo, Marie Šumberová, etc. To bylo v podstatě, když jsme byli mladí a bylo nám těch 18-19 let, tak to bylo gro toho loutkového divadla. V Líšni jsme byli fenoménem, který byl znám na mrskut takzvaný. Jsme chodívali v různých typech obleků, buď v líšenských krojích, nebo tady dokonce jsme si oblékli takovýmto způsobem, že jednou jsme jezdili s vypůjčeným koněm z místního JZD a děvčata se musela odškrtávat, která jsme projeli. Když jsme se ženili a vdávali, tak jsme se vždycky nějakým způsobem prezentovali divadelnicky při té příležitosti, tak tady jsme v parku za dnešní samoobsluhou takto oblečení na příležitost, když se ženil Pepek Duda a Jana Rotreklová z našich vrstevníků. Další, prosím. To byla, tady jsem trošku tu osobní vzpomínku možná přehnal, ale takto vypadaly loutky. Toto byl Kašpárek, že to bylo typické, směju se i slzy honím, rolničkami, smíchům zvoním, živým stříbrem zmizím za frk a vyhodil se ze scény a děcky udělali je. No, tady by takto vypadala Čarodějnice, další, prosím. Takto vypadaly některé hry, Štědrý večer, tady vidíte, jak vypadal Míček Flíček na scéně. Velice oblíbení byli například Šroubci, tady ta vpravo dole, to děcka zbožňovali. Je vidět, že už se tenkrát, jak si děti posouvali trošičku dál v té modernizaci toho života. Další, prosím.
V roce 1968 jsme se jako loutkáři opět sešli a chtěli jsme loutkové divadlo obnovit. Byli jsme ještě relativně mladí. Sokol se také začínal rehabilitovat, ovšem výfukové plyny sovětských tanků, veškeré naděje na obnovu tohoto divadla a vůbec sokolského života změnili. A tak jsme si tenkrát zahráli na tom setkání, tady je Vlasta Zlatkovská, která předvádí Maňásky, ještě Škrhola, tady studuje nějakou administrativu a v kronice zůstaly jenom fotky s našimi podpisy a staré melodie ještě s kytarou, které nám Icik Švehla zaspíval a které jsme spolu na tom setkání řádně tedy vychutnali. Další, prosím. No, tak to vypadal náš Míček Flíček a tak to vypadá Míček Flíček v dnešní radosti zhruba v roce 2010. Já se považuji sice za vyšenského patriota, ale když bychom měli hlasovat, který pro dětské divadlo je lepší, já bych se vždycky přiklonil k tomu našemu Flíčkovi, který byl přijatelnější než tady tenhle ten. Neříkám, že se mi nelíbí, ale tohle to byl pravý Míček Flíček. Dětskám to samozřejmě nevadilo. Vidíte tady ten pohled na děti kdysi a na pohled dnes. Vidíte, že dětská duše se nemění prostě a to loutkové divadlo je úžasný fenomén, další prosím, který bohužel zlíšně teda skončil, odešel a Kašpárek, který Žeríkovi, tomu oblíbenému psíkovi, že který vždycky štěkal, řekl, pojď Žeríku, jdeme do historie, loutkové divadlo už se v Líšni podle mého soudu prostě, nikdy neobnoví, ale objevují se jeho prvky. Ale ty loutky, kam jste dali? Loutky jsou naprosto neznámo kam, nikdy jsme nikdo nezjistili, kam zmizeli, ale loutkové divadlo, o tom by vám mohla tady kolegyně potom vyprávět, protože se určité fenomény toho divadla objevují v divadle dnešním, moderním, ve vašem divadle Dělnického domu. Mám pravdu? No, my jsme divadlo Líšeň a že jako nenavazujeme na tu tradici. To ne, ale loutky se tam objevují. Loutky máme. Tak, to. Ale já přemýšlím nad tím Míčkem Flíčkem, jestli ta paní, co má galantery, jak ona se jmenuje, Kučerová? Kučerová. Nemá ona náhodou ty Požárová. Loutky? Požárová. Ale bývala to Kučerka. Bývala Kučerka. Fischerky, to už já zase Požárovou neznám. Už jsem vám nějakých těch loutkách říkala, že něco má. No, kdyby byly, bylo by to ohromně. No, to by se mělo zachovat. Podíváme se z toho všeho, co jsme si volíšní řekli, tak z toho všeho samozřejmě vyplynul jistý vliv na mládež, že? A když se podíváme na to, jak se ten kadlub líšenských divadel odrazil na těch dětech a na těch potom dospělých divadelnících, tak jsem s úžasem zjistil, že líšenská stopa v divadle, a teď to mohu říct, brněnském, českém, evropském i světovém je nesmazatelná. Podívejme se na to, prosím vás, pěkně. Prezentaci, jo? Z herců. Milan Horský, Roskydálek, je dlouholetý, desítky let solista z Pivovary Národního divadla v Brně, herec par excellence, do Líšně často chodí, tady ho máme při vystoupení, loni zrovna na Sokolovně při oslavách 120 let Sokola. Tady máme Toničku Šimkovou, jednak se Stelou Zázvorkovou a jedna s Vlastou Fialovou při jednom z jejich vystoupení v Telči. Tady bych chtěl prozradit, že když jsem Toničku navštívil, tak mě vyprávěla samozřejmě o těch věcech. Bohužel mě nepůjčila všechny fotografie, které má. Kdybyste chtěli vidět, co všechno, kde hrála a jakým způsobem, má pěkná alba, samozřejmě pěkné fotografie, ale má o ně samozřejmě strach. Čili máme tady jenom dva pohledy na natáčení pohádky Kouzelná kniha princezny Drobnoly, jak vidíte, zhruba v roce 95. Další. Miroslav Částek.
to je divadelník par excellence, který je absolvent JAMU, státního divadla v Brně, potom člen také divadla EF Buriana, hostoval ve Viole v Praze, poté založil divadlo jednoho herce. Dneska je dokonce laickým členem dominikánského řádu a vedle svých pravidelných vystoupení v divadle jednoho herce vystupuje také v různých kostelích a kloubí, řekli bychom, takové filozofické nebo nábožensko-filozofické texty pro širší obecenstvo. Je to extenze, která je velice ojedinělá. Tady nakonec vidíte, že je to v nějaké modlitebně, celý ten jeho snímek. A tady vás upozorním na jednu věc. Doufám, že se nebudete zlobit, že zdržuji. Teďka vyšla knížka Milana Uhdeho o rozpomínky, kde Milan Uhde jako velký brněnský divadelník, myslím, že znáte to jméno, protože jednak byl v politice, že, a jednak byl ministrem kultury, byl jeden čas předsedou dolní komory parlamentu. Takže Milan Uhde sepsal svůj životopis, a je to nesmírně zajímavé a asi několik stránek věnuje Miroslavu Částkovi z jednoho prostého důvodu, že v dobách, kdy byl Uhde perzekvován a nesměl psát, publikovat, vystupovat, jeho hry se nesměly hrát, neměl se čím živit, živila ho v podstatě jenom jeho manželka, sám byl v domácnosti s dětma a navštěvovala ho tehdejší STB, etc., etc., ty peripetie se tam můžete dočít, tak Miroslav Částek mu v podstatě nabídl možnost obživy tím, že některé jeho texty, které psal Uhde, hrál v tom divadle jednoho herce, je? A honorář mu potom poukazoval a tím ho držel poměrně dlouhou dobu let v období, kdy by byl býval zcela bez hmotných, tedy bez finanční podpory. Takže tuto kapitolu jsem si přečetl jaksi s velkým zadostučiněním a říkal jsem si, že ji také tady veřejnosti Líšenské předložím, aby prostě si o Mirkovi Částkovi doplnila tu představu, kterou o něm má jako o mladém chlapci, který se věnoval divadlu a který dodnes teda hraje to divadlo jednoho herce tady v tom divadelku, nebo respektive v restauraci pod Petrovem a teďka 30. ledna, jak jsem se díval na internet, tam má zase jednu z těch svých zajímavých promluv filozoficko nebo společensko-vědních, historických, etc., proponovanou do takového soukromého divadelního vystoupení. Jsou to zajímavé formy. Další, prosím. Baleťáci líšenští, no tak, kde pak mám Karla Fuchse? Karle, seš tady? Není. Dneska tady není? Já jsem myslel, že přijde, tak jsem tam nedal jeho fotografii. Takže, když se podíváte například na VV stránky Národní divadla v Brně, tak se tam praví, mezi solisty vedle tanečníků Psotovy éry vynikl Arno Štejkal, Kubálek, Kocman, Janečka a tak dále, později a tak dále, a jmenován je tam Karel Fuchs samozřejmě. To je velmi významné a byl to skutečně baleťák par excellence, který měl nabídky ze zahraničních souborů, dokonce i amerických nebo jihoamerických, které tenkrát v té době neakceptoval a zůstal tedy věren Národnímu divadlu v Brně. Liba Navrátilová, tu velice dobře všichni znáte, protože jako absolventka baletní školy Ivování Psoty se věnovala líšenské mládeži a v podstatě na Sokolovně rozběhla něco, co tam má tradici dodnes a celá řada z vás si na její činnost tam velice dobře pamatuje, nemusím ji rozebírat. Petr Kovář, člen Národního divadla v Brně jako mladík v roce 1996-97, je to samozřejmě líšenský občan, chodil do líšenských škol, kantoři si na něho pamatují, poté solista státního divadla v Praze a Národního divadla v Praze, Smokova baletu a je nositelem tálie v roce 1995 a hostuje na prknech zahraničních divadel a zahraničních baletních scén, čili tady skutečně Líšeň má úžasnou reprezentaci světovou, prosím.
ze sboristů tady můžeme jmenovat Miroslava Sapáka, Ladislava Zemana, dlouholetí členové sboru opery Národního divadla Brno, hudebníky, které si pamatujete, Vlastík Antoš, Pozoun, Bicí, Zdeněk Sehnal, housle, 50 let člen orchestru Národního divadla v Brně a profesor konzervatoře, Ladislav Koubek, Koubek totéž, že také dlouholetý člen orchestru Národního divadla v Brně. Jaroslav Pokorný, Tamara Nahorný, no, Jaroslavíček Kopecký, Lišňáci jsme mu říkali Jariček, já mu nemůžu říct Jaroslav dodnes. Houslista, zástupce koncertního mistra v operetě brněnské a Ludvík Bozenicar, syn Tondy Bozenicara, který odešel potom v začátkem 70. na přelomu z 60. a 80. let do zahraničí. Nejprve hostoval, teda hrával v Brně, poté v Bratislavě, pak v Galenu, v Cirichu a v Lucernu ve švýcarských tedy štacích. Byl tam profesorem konzervatoře a když jsem si otevřel stránku internetovou Ludvík Bozenicar, tak jsem ku podivu nenašel nikde Ludvíka Bozenicara, ale našel jsem celou řadu vynikajících evropských a světových fagotistů, kteří se k němu hlásí jako ke svému učiteli a ke svému profesorovi. To mě úplně tedy vzalo dech. Říkám tak, Luda Bozenicar skutečně udělal v tomhle tom ohledu díru do světa. Antonín Tonda Doležal, samozřejmě profesor konzervatoře v Brně, všestranný hudebník, dirigent, režisér, už jsme ho viděli u inscenace těch jednotlivých divadel, ale tady ho vidíme s jeho oblíbeným klarinetem. No a Václav Dvořák, zase člen, nebo žák a student Líšňák, student líšenských škol, absolvent Brněnské konzervatoře, Pražské akademie muzických umění, koncertní mistr a je považován zase podle internetu, já ho osobně neznám, za světového houslistu současnosti. Další, prosím. Když bychom to všechno měli shrnout, vy nejste zvyklí na takovéto grafy, ale tady máte, prosím vás, pěkně čas, zhruba kdy začalo se hrát divadlo od roku 1870 až do současnosti. Tady máte jednotlivá divadla, Klášter, Radnice, Chajda, Orlov, Nadělňák, U Slezáků, U Hélu a Sokol Loutka, Sloutkové divadlo. A tady máte ty čáry, nám ukazují rozpětí, jak dlouho se divadlo tohoto typu hrálo. A kdy začínalo? Tady začínalo Klášterní, tady na Radnici, tady na Chajdě, tady u Válku, tady ve Starém a Novém Dělňáku, tady u Slezáku, tady u Hélu a tady Loutkové divadlo Sokola. Vidíte, že to mělo tuto sestupnou tendenci s tím, že nejdelší divadlo teda je skutečně Klášterní divadlo a hlavně si všimněte této modré části. To jsou 20. a 30. léta minulého století, kdy v Líšni hrálo v podstatě 8 divadelních scén, tedy 6 dospělých, jedno dětské a jedno loutkové. To je na počet obyvatel zhruba 7 tisíc. Prostě věc, kterou pravděpodobně nikde jinde nenajdete. Takže budeme končit tu poslední, prosím. Ten závěr, že? Líšeň divadlo milovala a vedla především v první polovině 20. století bohatý divadelní život. Podtrženo. V minulosti, to jsme si řekli, působilo 8 divadelních scén, včetně teda toho Loutkasu. To nejvýznačnější období bylo zhruba 20 až 39, kdy hrála prakticky všechna. Divadlo patřilo nerozlučně k Líšni a představovalo v Líšni vysokou společenskou prioritu. Herců si všichni vážili, když mohl někdo vystoupit na těch prknech, tak se v Líšni považoval za něco, co ho přece jenom před těmi spoluobčany jaksi výše kvalifikovalo, že cítil se dobře, že do první světové války byla v jednotlivých typech her reflektována především národně obrozenecká tematika. Je to logické, doznívalo ještě Rakousko-Uhersko, obrozenectví a tak dále. Po válce potom už repertoár odráží silně sociální a politickou orientaci. Že hrá se něco jiného na Sokolovně, něco jiného na Dělňáku, něco jiného na Orlovně.
během druhé světové války, ale ty politické rozdíly mizí a herci se semkli kolem Dělnického domu a těchto parket, že jediného divadla s povolenou licencí, hrají se především tedy ty operety jako jakýsi prvek naděje, aby se lidé v té době skutečně krutého teroru trošku poveselili a získali jistou naději. Po roce 1948 potom tady už zůstává jediné divadlo v Dělnickém domě s orientací na klasické sovětské prorežimní hry a potom to loutkové divadlo pohádkové na Sokolovně. Obě dvě ovšem během 50. let vlastně jako stálé scény se stálým ansámblem zanikají. V současné době se hraje už jediné divadlo Uhelu, které prezentuje problematiku současného světa, ekologickou, politickou, národnostní, etc. Dobře jsem to tam vyjmenoval, paní kolegyně? No, není to tak, že bychom hráli Uhelu, protože ten prostor v současné době je to vlastně jenom pro nás dílna. Nějaké zázemí. No, ale dejme tomu, chvilku jste hráli tady, chvilku Uhelu. My jsme vlastně začali na Dělňáku, protože před 15 lety vlastně Dělňák byl ve stavu, kdy se měl zbourat. Ano, to víme. A my jsme se o tom dozvěděli a uspořádali jsme tady festival Probuzení ze sutin. A ten si měníme letos připomínat, protože je to 15. Já to dokončím a můžete pokračovat. Jo, dobře, Čili to divadlo moderní používá různé divadelní přístupy, které s těmi předchozími až tak příliš mnoho společného nemají. Je to přece jenom jiný trošičku typ divadla. A k těm závěrům také patří to, že Lišňáci napsali svoji stopu v divadelnictví brněnském, českém i světovém. No a když tam dáte to další, tak jo, to tam prosím vás nepatří už. To bylo nějaký má. Tím moje role tady končí. Já vám děkuji za pozornost. Ano. Doufám, že jsem více méně vás... Jo, jsem také. Doufám, že jsem vás příliš neunavil. Já o Brzecovi je známo, že je ukecaný, takže možná jsem to trošičku přehnal, ale bohužel těch materiálů je tolik, že by bylo škoda, kdybychom to bývali třeba rozdělili na více části, protože někteří z vás by nemohli přijít, pozapomeneme a tak dále. Takže to teď to tvoří takový souvislý celek. A na ten souvislý celek samozřejmě můžu navázat vzpomínky jednak tady paní kolegyně, která divadlo v Líšni stále prezentuje, anebo i vzpomínky doktorky Válkové či jiných dalších účastníků toho, co jsme tady takto ve stručnosti vylíčili. Tak ještě jednou děkuji za pozornost.